Stará paní Marie seděla na posteli ve svém tichém bytě. Držela v rukou starou fotografii. Na ní byli ona a její manžel Josef, usmívající se mladí lidé na jejich svatební den. Tehdy si mysleli, že mají celý život před sebou. A opravdu měli. Strávili spolu už přes 50 let. Prošli si radostmi i trápeními, ale vždy stáli při sobě. Před půl rokem Josef zemřel. Marie se od té doby cítila ztracená. Každé ráno se probouzela do prázdného bytu, kde kdysi jejich hlasy naplňovaly každý kout. V kuchyni byl stále jeho oblíbený hrníček, ve skříni jeho starý kabát, ale on už tam nebyl. Nejtěžší pro Marii bylo, že se s ním nestihla rozloučit. Ten den, kdy odešel, byl jen obyčejný. Ráno se políbil na čelo a odešel na procházku, ze které se už nevrátil. Teď seděla sama s fotografií v rukou a šeptala do ticha. Jak bez tebe žít? Ale odpověď nepřišla. Místo toho zůstal jen smutek a ticho, které se rozprostíralo po celém bytě. Stejně jako prázdné srdce paní Marie.